Večírek hraček. Nedaleko za rohem jen kousíček, k Sule si jde hrát Pando a Králíček. Sula! To jsem já! A já! Bingu! A hopity! A já! Ahoj! Ahoj! Ahoj, Amo! Ahoj, ahoj Sulo! Tak... Koho pak to tu máme, Pando? To je Balaban. Je roztomilý. A umí mluvit? No jasně. Říká, že se mu líbíš. Oh, tak pojď, Pando, pojď, Bingu. A hopity. Bingu, nevyplaš Balabala. Je ještě malinký. Oh, dobře. Tak jdeme. Pojď, pojď, hopity. Hipoty, někdo za tebou přišel. Hopity říká: ahoj, milá Hipoty. Ahoj, Hopity. Říká, že se mu líbí tvoje křídla. Jejda. Bingu. Promiň. Můžeme si udělat večírek. Oh. Jsi pozvaný a ty jsi taky pozvaný. Oh, říká, že ano. Dort. Mňam, mňam, mňam. Nejdřív ale musíme prostřít stůl. Ty si sedni sem, hopity. Návem to. Díky, Sulo. To je hezká miska. Tu máš, Pando. Bingu, tam sedět nemůžeš. Tady musím sedět já, protože Hipoty musí dohlížet na Balabala. Je ještě moc malinký. Dort. Tak počkat. Nejdřív si musíš dát šálek čaje. Tu máš, Hopity. Moc dobrý. Žádný tam nebyl. Aha. Tady máš. A ty taky. A trocha pro mě. Je výborný. Dobrůtka. Tady je dort pro Balabala. Říká, děkuju. Mňam. Hopity chce taky dort. No, musí si pěkně sednout, Bingu. Dobře. Tady máš, Hopity. O, děkuju. A jeden pro mě. Mňam. To je moc dobrý dort. Chutnal ti ten dort, Balabale? Říká, že ano. A dal by sis ještě? Jo. Tak tady máš, Balabale. Hele, jak to, že Balabal dostal dva dorty? Má velký hlad, Bingu, vidíš? Ale to není fér. Hopity dostal jen jeden. Hej, ten je Balabala. Bingu, přestaň. Není to tvůj dort, Bingu. Odteď má Hopity zákaz chodit na moje večírky. Hele, dej mi Hopityho. Není tvůj. Ne, Hopity moc zlobil. Amo! Flope! Ano? Ano? Bing do mě strčil. Sula mi vzala Hopityho a dala ho do krabice. Hopity zlobil a... Ale ty zdala a... všechen no, dort Balabalovi. Co se stalo, Pando? Bing si vzal víc dortu pro Hopityho. Ano. Dobře. A Sula řekla, že Hopity zlobil. Aha. A tak ho dala do krabice. Aha. A pak do ní Bing strčil. No, každý se občas rozlobí, ale strkání ničemu nepomůže. A ani sebrání hraček někoho jiného. Ano. Tak, co kdybyste se vy dva omluvili? Já se neomluvím. A já taky ne. Oho, odkud se tady vzala všechna ta velká zloba? Pojďte. Vidíte ty mraky? Tak si jeden vyber, Sulo. Tenhle. A ty taky, Bingu. Tak jo. Tenhle. Dobře. A teď všechnu tu zlobu odfoukněte na ty mraky. No tak, foukejte.
To je lepší. No tak, pokračujte. Já chci foukat na ten malinký. Dobrý nápad, pando. To je ono, ano. No a všechna zloba je pryč. Ahoj, zlobo. Omlouvám se, že jsem tě strčil, Sulo. S Hopitym je nám to líto. Promiň, Bingu. Promiň, Hopity. Dobrá práce. Balaba říká, pojďme se vrátit na večírek. Ano! Dobrý nápad. Jdeme! S Pandem a Sulou jsme měli večírek hraček, jenže Balabal dostal víc dortu než Hopity. A to není fér. Tak si Hopity ten dort vzal. Ale Sula řekla, že je zlobivý. Vzala mi Hopityho a já se rozzlobil. A tak jsem do Suly strčil. A Sula se na mě taky rozzlobila. Ale Ama nám pak ukázala, jak vyfouknout všechnu svoji zlobu do mraku. A potom už jsme se na sebe nezlobili. Odfouknutí zloby. To je Bingův svět. Vajíčkové hlavy. Nedaleko za rohem jen kousíček, vajíčkové hlavy dnes dělá králíček. Tak děti, kdo je dnes připraven zkusit něco mimořádného? Já chci dělat něco mimořádného. Co to je, Amo? To je vajíčková hlava. Já ji chci. Já taky. I já. Všichni si jednu uděláte. To je tráva? Ne, pando, to je řezicha a dá se jíst. Oh. Ano, prosím. Flop stříhá vajíčko. Je to dobrota. Ochutnejte. Mm. Chutná mi? Mně taky. Fuj. Pando. Tak dobrá. Abyste si vytvořili vlastní, musíte nejdřív vajíčku udělat obličej. Rozumím. To vypadá dobře. Moje bude šťastné. Bude se jmenovat Vajíčko. Já mu budu říkat Skořápko. A já udělám Příšerku. Moje se jmenuje Sula, protože vypadá jako já. Proč nemá vajíčko vlasy, Flope? Začnou mu růst, až zasadíš semínka, Bingu. Tady miska s mokrou vatou, kterou dáte do vajíčkové hlavy. Asi to udělám nějak takhle. Tak, připraveni na zasazení vlasů? Nastavte ruku. Ale to jsou semínka. To ano, Sulo. A vy je dáte do vajíček. Tahle semínka čeká spousta práce. Chvíli trvá, než z nich vyrostou vajíčkové vlasy. Tak a je to semínka. Vyrostou z vás moc krásné vlasy. Nerostou, Amo. Nezačnou růst hned teď, Bingu. Aha. Bude trvat týden, než vašim vajíčkům vyrostou vlasy, stejně jako u toho mého. Jak je týden dlouhý? Sedmkrát se vyspinkáte. Sedmkrát? Ale to je hrozně dlouho, Amo. Ano, potřebují dvě věci, které jim pomůžou vyrůst. Spoustu světla a vodu. Takže je dáme sem na parapet a každičký den je budeme společně zalévat. Já ale nechci čekat sedm nocí. No, uvidíš rozdíl, až se vyspinkáš, Bingu. Oh. Tak dobrá, tvořiči vajíčkových hlav, teď si běžte hrát. Jo! Pojďme si hrát na čajový dýchánek, Sulo. Už vím. Čajové dýchánky mám ráda. Půjdu se sklouznout. Jsi v pořádku, Bingu? Spinkám, aby vajíčku vyrostly vlasy. Půjdu se podívat. Moje vajíčko! Musíš počkat, než ty vlasy vyrostou. Ale já už se vyspinkal. Bingu, vím, že čekání je těžké, ale musí to být pořádné spinkání doma. Amo, můžu jít ven, prosím? To je dobrý nápad. Pojď, Bingu! Dali byste si čaj, Amo a Flope? Ano, prosím. Ano, prosím.
Pojď se mnou, vajíčko. Tady venku je spousta světla. Je, vajíčko, můžu tě zalít. Co to děláš, Bingu? Ama říkala, že vajíčko potřebuje spoustu vody, aby mu vyrostly vlasy. Takže ho jdu pořádně zalít. Tady je ta voda, vajíčko. O ne! Vajíčko! Ne! Je vajíčko v pořádku? A je. Ach ne! Bing si rozbil vajíčko. Jak se to stalo? Chtěl jsem, aby mu ty vlasy rostly mnohem rychleji. Chudáčku, vajíčko. Dal jsem mu spoustu vody hadicí. Asi si mu dal té vody moc, Bingu. Ano, můžeme ho opravit, Amo. Mrzí mě to, Bingu, ale myslím, že už to asi nepůjde. Vajíčko je rozbitý, ale semínka ne. Může si Bing udělat jiné, Amo? Chtěl bys, Bingu? Ano, prosím. Dobře. Já! Já! Tak pojď. Pojď! Tady. Nemám žádnou skořápku. Můžeš si vzít tuhle, Bingu. A můžeš kreslit na druhou stranu. Ano. Hele, Flope, to je vajíčko. Ahoj, vajíčko. Tady máš semínka, vajíčko. Co kdybychom ho dali k ostatním hlavám? Ano. Tak pojď. Tak tady, vajíčko. Už jsi u svých kamarádů. Co je to, Amo? No, podíváme se. Je to obrázek, který ukazuje, kolik dní vajíčkům porostou vlasy. Každý den můžete vybarvit jedno vajíčko. Jo, vybarvi to první, Bingu. Tak, uvidíme se zítra, vajíčko. Dobrá práce, králičku, Bingu. Vyrobil jsem vajíčkovou hlavu jménem Vajíčko, ale nechtěl jsem čekat, než se 7x vyspím a než bude mít zelené vlasy. A tak jsem chtěl vajíčko trochu zalít čerstvou vodou. Ale ono se celé rozbilo. A to já jsem rozhodně nechtěl. Ale pak jsem si udělal nové vajíčko a tentokrát jsem počkal 7 nocí, dokud mu vlasy nenarostly. Čekání. To je Bingův svět. Koukni na jeho vlasy!